Takže zdravím, mé jméno je David Klip. No a v tomto videu jsem si chtěl zahrát Egg Wars a pokusit se je dohrát co nejrychleji. Možná se ptáte, proč říkám, že jsem si je chtěl zahrát. No, do hry se mě napojil takový teammate, který zkazil úplně všechno, co snad zkazit mohl. A to nejhorší na tom je, že on to vlastně vůbec nedělal schválně. On byl prostě tak špatný, že mi tím jenom kazil hru. No, uvidíte sami. Taky pokud se ptáte, proč mám teďka trochu jiný skin, tak já sám nevím, ale ten můj starý si plánuju dát zase zpátky. A dál už to nebudu asi nějak prodlužovat a můžeme jít na to. A ještě tady taková malá vsuvka do videa, respektive vzkaz pro toho mého teammatea. Pokud se na tohle video díváš, tak určitě si to neber nějak zle, to video neslouží k tomu, abych tě pošpinil. Video slouží pouze pro pobavení. Jo, aspoň mám díky tobě content, takže hele, díky za to, šéfe. A jo, teďka už se asi fakt můžeme vrhnout na video. Tak, už nám tady teda začala hra. Já teda jsem si nevzal kit builder, i když si myslím, že by to bylo možná na takovéto rašování lepší, ale vzal jsem si tady Egg Protectora kvůli tomu, že je důležité mít nějakým způsobem ochránit jiné vajíčko, protože pokud že vám zničí vajíčko, tak je prostě povšem. Takže já ho tady takhle obestavím. Bude to chtít na začátku vzít hnedka rychle ze středu 5 diamantů a pak se vrátit sem. O, okej. Okay. Tak já to jdu teda dostavět. Tak já to teda tady rychle dostavím, dám nějaký speed bridge, tak výborně, už jsem tady. Teammate jde pro to, okay, tak je to klidně vezme. Já možná teda tady pojdu zatím pro goldy, ty se taky můžou hodit. Tady už je nějaký týpek, který má meč. Tak já možná se pokusím zdrhnout. Kup tady možná ten generátor, teammate. Pane bože, co dělá? Proč jsi za to koupil chestplate? Ach jo, no nevadí. Tak budu muset jít pro další diamanty. Já teda už teďka ty diamanty si radši vezmu. Ty vogo, tady ti tipci jsou jakýsi vyzbrojení. Oproti mně, já tady mám jenom meč. Ještě jeden diamant mi chybí do 5. Proč na mě nejdou? Oni by mě úplně v pohodě zabili. No ale musím teda rychle, protože pokoušíme se o co nejrychlejší hru. Samozřejmě je dobré zainvestovat tady do naší basky a vyupgradit si tady generátory. Když třeba chcípnu tak, abych tady měl dobré věci a mohl si za to něco koupit. Ale jinak nesmím s ničím ztrácet čas. Pojdu si možná zkusit vytipovat nějaký tým, který nemá obsidian na vajíčku. Tak tady má týpek prut. Já ho nemám. A to si myslím, že tento týpek nebude nějak moc dobrý, takže bych ho mohl zabít možná i tak. Budu používat bloky. Tak ale jich je tady jaksi hodně. A to už se mi zase tak moc nelíbí. Okay. Tak trochu sklidníme situaci. Tam ti měli na vajíčku obsidian. Jo, tam. Tady ti nemají. Okay. Okay, to je jenom jeden týpek. Kdybych hnedka takhle rychle někomu zničil vejce, tak to by bylo hodně dobré. Jsem sám, takže to bude hodně těžké. Pojď, chcípni, perfektní. Pojď rychle, než se respawne. Tak, výborně. A ještě tady mám diamanty z něj, perfektní. Ty jo, ale týpek nebyl úplně špatný, to šlo vědět, že to hraje docela takticky. Já to možná donesu k nám na bejsku a upgradenu ten náš generátor. Za mnou běží nějaký žlutý, ok, doufám, že nepoběží až na bejsku. Ok, oni nám odkopávají cestu, jako vážně dělají tady tuhle taktiku. Proč je full iron? Proč si radši ty diamanty nešetří na ten upgrade? Já zkusím aspoň jednoho z nich zabít, ale nemám co ztratit. Jemu se zničil prut nebo něco. Pane bože, ok, jsem mrtvej. Jsem mrtvej, ok, nevadí. Pane bože, proč? Proč je to? On mě to vážně skoro všechno sebral. To si prostě už ze mě fakt dělá srandu. On si koupil luk? Proč si sakra furt kupuje nějaké věci, když ani nemáme ještě ve upgrade ty diamanty? No nevadí, nebudu se tím zabývat. Nesmím zapomenout, že se snažím tu hru dohrát co nejrychleji. Tady bych mohl zabít tohoto týpka, má hodně dobré věci. Nice. Tady ti mají obsidian, tamhle ti mají taky obsidian, ok. Budu potřebovat hodně gravity granátů. Pane bože, tady jdou na mě dva žlutí, ok, a ten jeden z nich má hodně dobré věci. Já nechci teďka chcípnout, protože mám 19 diamantů. Ok, musím nějak jakým způsobem zdrhat, ale nevím vůbec jak, já už nemám ani jídlo. Nebo teďka, kdybych to takhle obešel, oni jdou na mě z obou stran, z tohoto nevím, jestli se nějak dostanu. Okej, okay, nechali mě, já už ale nemám ani žádné bloky. Dobrý, teďka je tady jenom jeden, takže já ho takhle obejdu, já teda fightit určitě nechci. A zanesu ty diamanty k nám na bejsku a upgradenu konečně ten generátor. Ty voko, tady je diamantů, goldy plus, okej. Okay. Tak mu tady dám teda nějaké goldy, dělej něco plus. Kámo, já se tady reálně na rozdíl od tebe aspoň snažím. Okej, okay, výborně, diamanty už máme na max, tak já si teda taky koupím nějaké věci. Za chvíli jsem tu. Kamu, a když odejdeš, tak proč se zakempíš? Ok, oni po nás střílí explosive bow. A když ten týpek je AFK, tak proč se zakempí na těch diamantech? Já ho aspoň takhle zastavím, ať nestřílejí do něj. Já si tady teda ty diamanty budu sbírat asi na středu, protože tam mě k tomu teammate asi vůbec nepustí. Gravity grana, ještě 13 na enderperlu a půjdu. Kámo, co dělá? Proč nabourá celou cestu? A proč na to ještě plítvá gravity granáty? Kámo, proč odkopáváš tu cestu? Dobrý, aspoň na enderperlu mám. Už mi to chtěl zase vyžrat. Chcípák jeden. Ok, tak z toho to nejrychlejší hra teda v žádném případě nebude, pane bože, co ten teammate prostě furt tam vyvádí. Vajíčko máme ještě my, fialový a žlutý. No to vypadá, že fakt budeme muset jít asi na ty žlutý, protože oni jsou největší problém. Tak, ale oni neví o tom, že já mám tu enderperlu, takže já se tam takhle hodím. Gravity granát? Ne, okej. Okay.
Okej, jsem mrtvej, asi. Okej, jsem mrtvej, nevadí. Tak to se hodně nepovedlo. Tak rychle, než se vezme ten teammate. Okej, dobrý, něco jsem pobral. Tak koupím si aspoň meč za goldy. Teď nemám úplně ten nejhorší, tak. Pane bože, tady je týpek. Okej, jsem mrtvej. Pane bože. Okej, já rychle beru nohy na ramena a zdrhám. A okej, oni se vardasli. Ne, jeden tady pořád je. On po něm střílí. Ne, týmejte, proč tady zadělal? Okej, nemáme vajíčko, ale to nevadí. Nic není ještě ztracené. Pane bože, já tady běhám úplně nahatý mezi tolika lidma, kteří mají tak dobré věci. Hlavně než náplou na nějakou tady tu minu. A už si mě všimli, okej, už jdou po mně. Už jdou po mně. Okej, pane bože. Oni o mě neví, okej, já jsem se jim schoval. Tady ten o mě ví. Tady ten o mě určitě ví. Tady ten taky. Pane bože, já nemám ani bloky nic. Okej, GG. No to byla teda vážně skvělá hra, ten teammate pokazil úplně všechno, co se dalo, pane bože, to ani není možné. Tak, můj teammate ještě sice žije, ale nemyslím si, že by měl nějak moc velkou šanci to vyhrát. Kolik těch perel má? Jo, on je možná až je zničí, že bych toho týpka podcenil. Jemu se zničil luk. Jako vážně. Kolik měl těch ender perel? Pane bože, a jak to mohl zahrát takhle špatně, ach jo. Jaká je šance, že se mu zničí luk? To prostě ani není reálně možné. On měl ještě tak dobrou šanci je tam zničit, ale prostě měl ještě tolik enderperel, je mohl využít tak strašně moc krát líp, mohl ty enderperly využít, ale nebudu se tady rozčilovat nad nějakým týpkem. No to už bude se o to vydá asi všechno, já doufám, že se vám líbilo a určitě můžete dát like a odběr se zvonečkem, ať vám žádné další video neunikne a uvidíme se zase někdy příště, takže zatím čau.